Já vím, kdo jste. Pořadíte se k legendám. Když napadne čerstvý sníh. Někdo pohřešovaný? Jedna žena. Právě to ohlásím. A všechny stopy zmizí. Proč se postavila sněholáka tváří k domu? To není můj sněholák. Zůstane jediný podezřelý. Myslím, že když padá sníh, vrah jedno. Nahlásil ji dřív, než zabil. Celou dobu nás sledoval. Byla to sebevražda. Případ uzavřen. Sněhulák. V sobotu večer na Nova Cinema.